Kamo, hoď ho rychle dozadu, hoď tu pizzu dozadu a běžíme. Jo, neboj, neboj, neboj. Dělej. Je tam, není. To přehodím ty idioté. Dámy a pánové, vítejte u nového videa na mém kanále a dneska tady máme pokračování z Woobly Life společně s Ryderem. Jsi idiot. Doufám, že si tohle video užijete, no a do komentářů mi nezapomeňte napsat slovo, který bude slovo pro dnešní video. Mobil. Nevím, proč zrovna mobil, prostě slovo pro dnešní video bude mobil, takže mi ho napište 100% do komentářů. A kdybyste chtěli pokračování z téhle hry, kdyby vás například to tak strašně moc zajímalo, že byste chtěli vidět pokračování, kuste na tohle video zanechat nějakou tu nejci 1500 lajků. Jo? Bylo by to strašně fajn. Jinak by the way. Počkejte, jo. Okay. Ty, přesně ty, na který právě teďka koukám, jestli mě ještě nesleduješ na mém Instagramu, tak mi tam urychleně hoď follow. Protože zbývá něco kolem 300 followů do 31 000 followů na Instagramu, tak budu moc rád, pokud mě tam začneš sledovat, abychom tu hranici spolu co nejdříve dosáhli. Bude to strašně super a to dá asi tak. Jinak, by the way, taková menší vsuvka, něco pro vás připravuju. Musím to zatím držet v tajnosti, protože je to takový překvapení, ale máte se rozhodně na to těšit a bude to strašně super. Úplně se strašně těším, až to vypustím prostě do světa, až to vypustím k vám prostě. Užijte si tohle video a my jdeme na placák, dámy a pánové. A zjistil jsem jednu zásadní věc. Já když dávám placák, tak to teďka tak jakoby špatně, protože já tam tak jako nedožádu. A... Tak jo, dneska budeme rozvážet pizzu. Jsi ready? Jsem na to ready. A víš, tak pojď jedem. No ale co bereme? Jo, kámo, to není pro dva. Já ti kašlu. Já tě tak si na mě počkej, tak pojď sem. Mám se na tebe naskočit? Jo, a drž se mě, chyť si se mě. Jo, to bude cool. No jeď. Počkej. Se držím kola. Za chvilku tam budem. Ale šlapni na to na maximum. Jedu. Ten super taxi... osobně. Kámo, přibyla se Viktoria. pojď. Víš, kámo, proč mi jdeš za nohou úplně za zadkem? Počkej, hop, jeď, tak jeď pro pizzu. Kámo, udělej jump, prosím, jump. Jo, jedu. Tak, počkej, vystoupit. Počkej, já vzal lampu s sebou. No, ty jsi vzal všechno. To je semafor. Počkej, pojď ho vzít. A co s ním budeme dělat? Dáme přes držku. Pojď mi ho pomoct. Vzít ten semafor pryč, jak to kazí náš dojem. Kamu, ty ho máš v kapu. Dělej. Počkej, já tě chytím. Pojď. Počkej, ty nemůžu. Jo, ty cvičíš na tom, ne? Ty jsi přitahoval. No, teď. Držím tě, pojď. Ta... Ty vlajem ve větě. Kamu, to je jak tahle babka s dětkem řepu ze země, tak já tě táhnu se semaforem. Kočička se chytla pejska, pejsek se chytil vnučky, vnučka babičky, babička dědečka a dědeček se chytil řepy. No jdeme pro pizzu. Ale tak mě pust, to jsem tvůj syn nějaký. Já jsem babička. Oh, to je král! My tady máme pizzu, pizzakáry. Pizzakáry, no jasný, tím budeme jezdit. Můžeš mě už pustit konečně. Jo, dobrý. Děkuju. Kámo, mám na to 60 sekund. Máme na to oba dva 60 sekund, zase pizzu? Nevzal. Tak ji ber, dělej. Kámo, nemůžu. Uhni. Bebí. Počkej. Neber hlavně pizzaře. No ber. Pojď, jdu startovat auto, pojď. Kámo, hoď ho rychle dozadu, hoď tu pizzu dozadu a běžíme. Jo, neboj. Dělej. Je tam, není. Co přehodil ty idioté? Ne, nebourej! Ty jsi retard, kamo vypadne pizza. Kamo, skoro tam upadl, to je nahoře, ten dělej, znak 20 pizzy. Sekund. Kamo, neboj, jsem rychlá pizza, jsem nejrychlejší ve městě. Tady, stůj. Kamo, beri, rychle, ber tu pizzu. Skáču po kapotě. Kamo, rychle. Kamo, prosím, dělej sekund. Já jsem se... Dělej, já jsem sekund, kamo, dělej. Kde jsou dveře? Tady, týpek už čeká, kamo, dělej, běž. Pojď. Kamo, to vážně jsme udělali za $40. Já jsem čekal, že to třeba bude, nevím, za $100. Potřebujeme najít bankomat. Jo, tam je bankomat, ne, to není bankomat. Kámo, kde je bankomat? A to není, co to je? Tak auto to, prodej. Aha, to není bankomat. Jo, jsem rád, že to prohodil ty peníze. Je, kámo, letí, ne, dobrý. Kámo, potřebujeme, počkej, kde je? Oh. Mám ho. Ne, počkej, pojď sem. No? Tady někdo je. Fakt? Počkej. Dobrý den. Zdravíčko. Co to je, pojď. Kam jdeme? Nahoru, pojď. Kámo, to jsou hasiči! Kámo, prosím! Kamo, proč by tady bylo auto, kterým nemůžeš vyjet? No, ono je venku nový. Kámo, já potřebuju tady s tímhle, aby jsme jeli, kámo. Kámo, prosím, pojď, prosím, kámo! Já jsem to trošku tady to v baráku, jakože, no to je jedno. Běžím. Kámo, já potřebuji ty peníze si uložit do někam konečně. Já jsem to nechal někde venku. Počkej, kašlu na těch $20, ježíši, nepotřebuju.
Ty jsi nahoře. No právě. Ty kam jdem, jež, jsme dojeli daleko. Kam jdem hasit? Sakra, ty stříkáš. No stříkám. A kam stříkáš? No do budovy. Oh, auto, já postříkám. Musíme najít bankomat. Běžím do bankomatu. Wow, počkej, kde je ten hasičárna? Tady je hasičárna. No a kam jdeme, počkej, já se mám na mapu. A mohli bychom teoreticky jet, kámo, teoreticky... Mě fakt zajímá, co je, kámo, tady tohle. To je prostě židle. Kámo, proč máme tuhle pomalou káru? Strašně to jezdí pomalu. Nevím, já stříkám. Můžeš přestat už bourat, prosím. Bereš lampy sebou samý jenom. Tak si... Ty jsi doma idiot. Sorry, beru to... To asi není zkrátka. Kámo, to... Kámo, já se zrazí vlak tady. Jo, právě. Ne. Kámo, a bloknu. Čum. On nemůže. Jsi moje reta. On nemůže, nemůže. Proč ho blokuješ, chudáka? No, a jdem. Já jedu, jsou mašina. Ne, nevodíždí vlakem. Jo, ty jdeš zpátky, kamo, nemůžeš jít zpátky. To je jedno, čus. Já jdu čekat na vlak, ten na lavičku. Dobrý, nechal jsem ho jet. Já bych řekl, že příště si můžeme zahrát na stroj vedoucího a budeme jezdit. Jo, on jede zase zpátky. Ježišmarja, počkej, jak já zdrhám. Prosím, kamo, on je docela natúrovaně. On neprojede, kámo, ale on tě srazil. Kamo, já jsem na koleji. Já se snažím vyskákat tak tučňák tady. No jasný, a kde je auto? Nemáme auto. No tady je auto. To je taxík. Tak taxík. Ty bereš lampu s sebou? A nebo tady, ne, já nechci dodávku, ty jsou strašně pomalý dodávky. Berem prostě tágo. No, ber tágo a jedem. Proč bouráš, chudáci, tady ten děda? Se synem. Vždycky kouká hlava z auta, jo, nemá ten kabel. Uraz, že má velkou hlavu, vole. Ty rampouchy, tam bude bydlet Santa Claus. Počkej, my potřebujeme boty. A tady máš i fast food pivo. Jdu si napít, najíst. Tak a teď odsuď se prostě rozběhneš. Tak a hodíš. Ho. Tak počkej. A jede. Jede. Op. Jede, wow. Jede. Kamo, jackpot, ču. Jedna stojí. Sakra, skoro. Já jí sfouknu. Tak pojď. Ty jsi na hlavičku, pročkej, tam nemůžeš. Dobrý, pojď. Ale to není takový, jakože na té tabuli nic není, že jo? To hrajeme jen tak. Jo, právě. Tím máme ještě dvě ty. Op, ne. No, a jo, asi. Kámo, Jack. Máš to tam. Let's go, pojď, taky to musíš dát. Usuň mi to, Běžím. Blbě. Ale jo, dvě žijou. Počkej. Hotovo. Víš co, já ti vezmu aspoň něco. Bohužel v bowlingu si lepší babka. Tady máš kuželku. O, tady je to. Co? Jak se tomu říká? No já vím, já vím, co myslíš. Z kofí. Ono prší zase. Oh, beru cabrio. Ne, počkej, tady, kamo, co dělá ta telefonní budka? Já jedu, čau. Ne, počkej, jsi mi ukradl. Já jsem vystoupil. Ne. Neujížděj, babičce nemoucí. To jim tady dole, pojď. Běžím, vyslyším vlak. Huhu. Tady je helikoptéra. Letím. Letíme. Prostě. Letíme na zemi. Dobrý. Jsme letěli docela daleko. Já chci kam vyzkoušet tohle. Dobrá, kdybych spíš umřel. Prosím. Jo, to je ta ziplina. Jo, ale to nejde. Proč mě držíš? Zaplasy. Pust mě. Kam, pojď si tady sklouznout, teda sjet. Pojď. Ne, tady pojď. Ale to nejde, ne? Hop. Jo, jde, jo, F-ko. Pojď. Jsi těžší. Ne, proč mě uráží, že jsi tlustej. Čekuj to. Co děláš? Sorry, co to triky. Tady je policie. Počkej, já kam vyskočím. Počkej, hop. Jo. Dobrý. Borec. Zdravím, pane strážníku. Ukradl policajní káru, no ale někam musíme nějaký místo najít, dobrý. To je hasič. Že, co jsi tak řekl? Jsi dobrý řidič, jsi napálil do stromu. Jsem dobrý řidič, přestaň. Pojď, beru, uhni. Beri. Tak vím ty, ne ty babkolína jedna, vem to ty. Tak počkej. To není na čas. Tak bomba, týpek asi nespěchá. Počkej, my můžeme jenom tady doběhnout asi, ne, nemůžem. Kamo, to je UFO, vole! To je UFO, kámo! To je UFO, kurňa! Počkej, to, co? Tak dej UFO pizzu. No proč, WTF, tak počkej, kam letí. Ale já běžím s tou pizzou. Jo vlastně jo, ty jsi ještě nenasedl, pojď. Počkej, ale kam vám hodí tu pizzu? Jo, dozadu. Dozadu. To UFO si musí vzít, rychle. Jdem pro následovat UFO. Kámo, proč jste sakra pizzu UFO? Aby nevypadla ta pizza, dávej bacha. Jo, tady jsou. Jo, hej. To driftulo to UFO, kamo, závody normálně s UFOem. Kámo, prosím, rychle, nebo nám uletí. Oni někdy se musí zastavit vždycky. Kam zase letí? Můžeme zase do dálky. Já to vezmu tady po silnici. Okay. Kamo, já bych mu nejradši ukradl to UFO. O to driftlo samo, přestaň tady dělat nějaký Fakt bych mu to UFO ukradl, jo, ono zase jede pryč. On si z nás tady dělá prostě pranky. No dělá si z nás ty pranky. Teď ho máme.
píšťalo, tak... tak nemáme, no. Tak to tě, kámo, seru tě, fakt. Tak to sorry, nic. Na to nemám to. Ztratili jsme pizzu, auto. Já si myslím, že to nemůžeme je ukončit, ty krásno. My to sere, jsme nedoručili pizzu. To nevadí, tak příště. No nic, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, můžete nám dát follow na Instagramy a u dalšího videa čus. Čus.